Nádherný den, to vytvoř svůj život. Je neděle a mě včera večer běžela hlavou ještě spousta věcí a napadlo mě téma, o kterém jsme v téhle skupině, nevím, jestli jsme o něm někdy mluvili. Jestli jsme o něm mluvili, tak je to dost dávno a to je tvorba bez odporu. A co se vlastně myslí tím odporem, je to aktivní odpor, jsou to naše aktivní úhly pohledu, o kterých víme, je to něco, čím bychom si sami vědomě tvorbu znechucovali, nebo co tím vlastně myslím tvorbou bez odporu. Já jsem kdysi vyrobila grafiku, kterou jsem si ještě chtěla najít před tímhle vysíláním a pak jsem zjistila, že už jsou 2 hodiny. Nicméně, než se vás připojí víc, tak se k ní proklikám, protože nechci si vymýšlet. Chci to sdělat tak, jak to tam je. A tu grafiku jsem vyrobila, to už je chvilka, to už je tuším pár let. A na té je křídlo letadla a je tam napsané, už mám otevřenou rychlost. Rychlost není o tom, že jste zaneprázdnění, ale o tom tvořit bez odporu. A to je to, proč jsou auta konstruovaná určitým způsobem, to je to, proč jsou letadla konstruovaná určitým způsobem, aby kladla co nejmenší odpor. A co to vlastně je, co vytváří ten odpor v nás, ten odpor, který způsobuje, že k tomu, co bychom chtěli dosáhnout a co bychom chtěli vidět jako svou realitu, že se k tomu nepohybujeme dostatečně rychle, protože přiznajme si otevřeně, kdybychom nekladli žádný odpor, tak by existovalo něco, čemu se říká instantní materializace. Tak by existovalo to, že si to budeme myslet, že o to požádáme a vlastně se to okamžitě objeví. A občas se vám to možná stane, že o něco požádáte a vesmír to okamžitě doručí. Okamžitě se to stane nebo okamžitě myslíte na někoho a ta dotyčná vám zavolá. Máte něco vás zajímá a objevíte o tom okamžitě článek. To je instantní materializace a tam, kde neklademe, oblasti, ve kterých neklademe žádný odpor, tam se věci ukazují v naší realitě okamžitě, bez časového posunu. A asi spoustou dalších věcí, o které si požádáme, to trvá nějakou dobu a s některými déle a s některými je ta doba kratší. Často když o něco požádáme, tak první věc, která se začne ukazovat, jsou překážky a to, co nám neumožňuje to mít. Což mimochodem neznamená, že se k tomu nedostáváme, ale naopak, že se k tomu začínáme blížit. To jsou ty záležitosti, které jsou v cestě k tomu, abychom to měli, které jsme si tam naskládali a okolo kterých se musíme dostat, aby se to mohlo ukázat jako součást naší reality. Takže já zjistím, kdo všechno mě zdraví, to určitě vidím už spoustu reakcí a taky vidím, že už je vás spousta. Děkuji, že si děláte čas na tvorbu a na tahle témata i v neděli. A už jsem našla ten živý vstup. Takže ahoj Mišo, ahoj Šárko, Renato, Aničko, Adriano, krásnou neděli, ahoj Renato, Blanko. Všem, kdo jste online, zdravím. A dneska teda to téma odporu a co ten odpor vlastně znamená. Já bych chtěla sdílet i osobní zkušenost, jak se tady tohle měnilo a vyvíjelo u mě, jak jsem si vlastně vůbec všimla toho, čím můžeme zpomalovat a čím jsem sama zpomalovala svou tvorbu. Asi spoustu z vás, kdo jste v téhle skupině, už nějakou dobu nepřesvědčí, že to jsou naše pevné úhly pohledu, že to jsou naše názory, které jsme si zabetonovali do svého systému, ale spousta z těch pevných úhlů pohledu, my vlastně o nich ani nevíme a nevíme, že to je něco, co nám brání v tom tvořit. A já jsem si, kolikrát si třeba řekneme, že to není až tak úplně naše věc, že to není až tak úplně náš talent a proto nám to nejde. Že to není až tak úplně pro nás samozřejmé, proto se nám do toho nechce. A já jsem si to ve spoustě různých záležitostí tvrdila sama sobě, vykládala taky. A jedna z těch záležitostí, což možná spoustu z vás překvapí, bylo psání příspěvku. A já jsem publikovala nedávno 3. knihu a spousta z vás ty knihy četla, spoustě z vás se ty knihy líbí.
A tak možná spoustu z vás překvapí, že psání příspěvku pro mě před 10 lety, před 11 lety a před 11 lety jsem objevila vůbec to, že existuje Access Consciousness tady v Holandsku a začala jsem se tím, co by jedna z prvních tady v Holandsku zabývat. Ale před řekněme 9, 10 lety jsem o tom začala sdílet příspěvky a ty ze mě lezly jak z chlupaté deky. A ten talent pro to psát se pro mě otevřel až po kurzu s doktorem Danem Hirem, po kurzu, tenkrát se tomu říkalo level 2 a 3, teď se tomu říká výběr z možností. Až po tom kurzu, na který jsem odjela do Stockholmu, jsme se syny a s manželem odjeli na dovolenou do Portugalska a až tam u bazénu mě začaly přicházet první kapitoly a první blogy a první příspěvky tenkrát v angličtině a byla jsem překvapená tím, že naraz píšu a naraz tím mám lehkost a naraz to jde samo. A vlastně jsem to úplně nedokázala pochopit, co se změnilo, co se rozpustilo, byl samozřejmě můj pevný úhel pohledu na to, s čím mám a s čím nemám lehkost a vůbec na to, kdo jsem a na to, z jakého prostoru funguju. To byla tenkrát naše první dovolená v zahraničí, první dovolená, kde jsme si opravdu dovolili. A tím, co tím myslím, já žiju v Holandsku a na dovolenou jsme většinou jezdili k rodině do Česka. A to pro mě vůbec nebyla dovolená, to pro mě vůbec nebyl odpočinek, to pro mě byla větší zátěž s překládáním a s komunikací a s tím vidět všechny, koho jsem vlastně ani vůbec vidět nepotřebovala, čistě z povinnosti. A v momentě, kdy jsem si začala vybírat sama pro sebe a sama to, co bude fungovat pro mě a tím pádem samozřejmě i pro mé děti a pro mou rodinu, tak se otevřel úplně jiný prostor a vlastně jsem nepracovala ani s těmi pevnými úhly pohledu, které mám konkrétně na psaní a které mám konkrétně na tvorbu tímhle způsobem. A ten pevný úhel pohledu se rozpustil, mohla bych říct sám od sebe. Samozřejmě jsem si proto musela něco vybrat, ale nemusela jsem pracovat konkrétně s těmihle soudy o sobě. A jenom tak pro ilustraci, včera právě, když jsem tady na tohle myslela, tak mě, ahoj Báro, včera, když jsem tady o tomhle, když jsem na tohle myslela, tak jsem si vzpomněla, že dokonce, když jsme na Gimplu na konci roku, tuším, součást něčeho, už nevím čeho, jestli psané maturity nebo čeho, prostě jsme museli napsat esej asi na 3 A4. A věděli jsme, že budeme mít vybrání asi 3, 4 témata a některá témata se každým rokem víceméně opakovala, takže některé témata byly tak trošku, se dalo předpokládat, že něco z toho tam bude. Já si pamatuju, že tenkrát jsem vůči tady tomu měla takový odpor a tak se mi do toho nechtělo psát 3 A4, přitom teď, když se sednu, když se sednu, tak jsem ochotná nebo schopná napsat blog skoro na jakékoliv téma a baví mě to a bavím se u toho a chodí ty texty sami. A tenkrát jsem shodou okolností jsem nedávno měla vysílání o schizofrenii a psala jsem o svém strýci a nebo mluvila jsem o svém strýci a tenkrát a strýcovi a tenkrát, abych to řekla česky, a tenkrát jsem mu psala, tenkrát jsme ještě byli v kontaktu a psala jsem mu, jestli by mi nenapsal slohovky, protože on neměl co dělat a bavilo ho to, nebo mu to každopádně nevadilo, to bylo vidět na jeho dopisech, když se rozepsal, tak přišlo klidně pět stránek. Což samozřejmě teď je všechno jinak, že? Jak, i když si vzpomenu na tu dobu, kdy jsme si ještě posílali dopisy a netelefonovali, protože nikdo z nás neměl mobilní telefony, tak je to skoro neskutečné přepínat vlastně, což je možná o 30 let zpátky. A takže on mi napsal, já nevím, 3, 4 slohovky, já jsem si je prošla, něco mi přišlo úplně super, něco mi přišlo, že bych to tak asi neformulovala. Spousta z toho byla psaná tak, že bych to klidně tak formulovat mohla. To je samozřejmě výhoda někoho, kdo je schizofrenik, je, že si tam natáhne tu entitu, která se dokáže naprosto cítit do reality 17-leté slečny a napíše to tak, jak by to napsala ona. Což je odbočka ještě k těm videím, které jsem natočila o mentálních poruchách, ale k tomu se teď už nechci nějak vracet. Teď se bavíme o odporu.
A zajímavé je, že tenhle odpor pro mě vůči psaní byl pro mě velkým překvapením, když se rozpustil, když zmizel. A rozhodně tam mám tu vazbu na ten trénink s doktorem Danem Hirem, kde když jsem byla ve Stockholmu na tom kurzu, tak jsem tam tenkrát byla samozřejmě jediná Češka. A z Holandska jsme tam byli dvě, a tenkrát s mou známou. Ale jinak nás tam bylo asi 400 a mě to velice obrovsky mě to inspirovalo vidět tolik různých bytostí z tolika různých zemí a vnímat tu energii tam a vnímat samozřejmě energii doktora Dana a jeho facilitace bylo pro mě první obrovské rozkopnutí dveří a obrovský skok vlastně v tom, co jsem si do té doby byla schopná vybírat, přestože už jsem za sebou měla spoustu tréninku v Holandsku. Měla jsem za sebou dokonce Foundation s Garym Douglasem naživo. Když byl v Amsterdamu, kde už jsem potkala i doktora Dana Hira, kde měl tenkrát večerní kurz a měla jsem za sebou i jiné kurzy s zahraničními facilitátory v Amsterdamu, ale i ta cesta a i ta obrovská skupina pro mě změnily spoustu věcí s mým systémem a spoustu záležitostí rozpustily. A další příklad tvorby s odporem, který mě napadnul v souvislosti tady s tímhle tématem, bylo, že samozřejmě, když tvoříte, tak potřebujete mít webové stránky a potřebujete dávat události, které vytváříte na nejrůznější sociální sítě. A jedna z věcí je dát samozřejmě všechno na webové stránky, aby někdo, kdo vás sleduje, věci našel. A já si vzpomínám, že to bylo něco, co mě tak nebavilo, respektive to bylo něco, o čem jsem si myslela, že mě to nebaví. A díky tomu jsem to neustále odkládala a nikdy to nebylo aktuální. A pak jsem pracovala nějakou dobu s člověkem, kterému jsem to dala na starosti a který v tom měl naprostou lehkost a který v tom byl rychlý. Pro něj to byla otázka minut. A v momentě, kdy pro mě přestal pracovat, jsem zjistila, že s tím mám vlastně úplně stejnou lehkost, že ta moje neochota to dělat a že ten úhel pohledu, že mě to nebaví, kdo ví, čí byl. A protože od té doby to mám stejně rychle, anebo ještě rychleji. A spoustu tady těchto záležitostí rozpustíme, aniž bychom věděli, jak v momentě, kdy jsme v přítomnosti někoho, a k tomu se snažím dostat, když jsme v přítomnosti někoho, kdo s tím má naprostou lehkost. Další z těchto věcí, o které bych mohla mluvit, vůči kterým jsem pokaždé měla nesmírný odpor, bylo účetnictví. A je to tak zhruba rok, co mám možná něco déle, možná rok a půl, co mám v Česku novou účetní. A ta paní je tak úžasně silná, rychlá a přesná a laskavá, což poznám samozřejmě jednak z toho, že neudělá chybu, že mi pošle po měsíci všechny faktury a já jsem zvyklá po zkušenostech, které jsem udělala s účetní, kterou jsem měla předtím, jsem zvyklá je všechny procházet a zatímco předtím jsme si to posílali tam a zpátky a pořád tam byly nepřesnosti a pořád tam byly boty. Tak teď si to projdu a všechno sedí, z čehož já už sama jsem nadšená. Já hrozně ráda pracuji s těmi, kdo mají talent pro něco, co dělají a taky koho baví to, co dělají. A tady z téhle komunikace, vlastně každoměsíční, a je evidentní, že mu účetnictví baví a že to dělá s radostí a že to dělá dobře. A mě v podstatě teďka už baví na konci měsíce zasílat ty údaje pro faktury a zase posílat ty faktury na všechny strany, protože i tady tahle oblast mého podnikání má naraz úplně jinou energii a úplně jiný rozhled, úplně jiný šmrnc. Což samozřejmě je něco, co toužíme vytvořit v životě každý. Jiným způsobem bych vlastně tvorbu bez odporu mohla vyjádřit jako tvorbu, kdy jsme v tom pověstném flow, kdy jsme v tom proudu, a všechno přichází k nám a my jsme schopni to přijímat a my jsme schopni to zakomponovat do své tvorby a pohybovat se s tím dál ještě daleko rychleji,
a možná v širších souvislostech. Takže to je něco, po čem zřejmě toužíme samozřejmě každý z nás. Jediná záležitost, která to brzdí, jsou naše pevné úhly pohledu a to naše pevné úhly pohledu na nás. Naše pevné úhly pohledu na nás a na to, co pro nás není snadné, co pro nás není lehké, co neumíme, co nezvládáme, čemu nerozumíme. A tady pod tím se ukrývá nevědomí a ukrývá se pod tím antivědomí, které velice často vůbec není naše, které jsme se naučili, které jsme převzali. Mě vždycky říkali, že jsem dobrá na fyziku, že jsem dobrá na matiku, z čehož já jsem usoudila, že určitě nemůžu být dobrá na psaní slohových prací. A kdybych si držela a hýčkala tady tenhle úhel pohledu, ještě pořád, tak bych samozřejmě ty tři knihy, které mě tady leží, ale které nemám úplně v dosahu, protože leží o kus dál, a by samozřejmě nespatřili světlo světa. A kolik těchto nejrůznějších pevných úhlů pohledu si držíte a hýčkáte vy, aniž byste o nich věděli, to je proto, že jsou nevědomé. A kolik energií používáte k tomu, abyste je drželi ve svém systému a neumožnili se jim změnit. A všechno, co to je godzilionkrát zničíte, toho přetvoříte. Kudam vedrát jenom potom pok all night, či od voice povac a beyond. Kolik těch pevných úhlů pohledu, které máme na nejrůznější součásti naší tvorby, a kolik jich obhajujeme a kolika se za každou cenu vyhýbáme. Že kdybychom to nedělali, tak bychom byli v proudu věcí a nebyli už vůbec schopni kontrolovat a omezovat svůj úspěch. A všechno, co to je pro vás, všechno, co obhajujete a vše, čemu se vyhýbáte, co vám neumožňuje být tak úspěšní, jak byste ve skutečnosti mohli být, ničíte to a přetvoříte. Godam vedrádanom potom pok oné čas vojspovat za Beyond. A tohle bylo jenom úplně miniaturní. Mikroskopická ukázka energie kurzu Energize Your Creations, který v českém překladu je oživit svou tvorbu a který je můj speciální kurz v rámci Access Consciousness. Ti z vás, kdo jste facilitátoři nebo facilitátorky, jste možná slyšeli doktora Dana Heera mluvit na posledním Zoomu pro facilitátory, o tom, že to není o tom být zaneprázdnění, že to není o tom být busy, že to není o biznisu, ale že pokud chceme tvořit, což biznis je bytí zaneprázdněný v doslovném překladu, ale že to je o tom tvořit, že to je o tom být tvůrce svého života a být tvůrce svého podnikání. A to mě samozřejmě nesmírně potěšilo, protože to je ten důvod, proč jsem si vybrala facilitovat vedle foundation a vedle třídenního body class a vedle všech možných dalších záležitostí, které facilitují co by svůj speciální kurz právě Energize Your Creations, protože tvorba je něco, co mě nesmírně oslovuje, něco, s čím mám obrovskou lehkost. A ta energie tady těch tréninků Energize Your Creations není o teorii, neučíme se tam prostředky jeden za druhým, ale je to velice praktická záležitost v tom smyslu, že každý přijde s něčím. A často, tak jak jsem ilustrovala na těch příkladech, o kterých jsem mluvila, často ani nevíme, s jakýma omezeníma přijdeme, co si tam sebou vlastně doneseme. Ale v momentě, kdy začneme mluvit o naší tvorbě, tak některé věci jsou nesmírně těžké a zkušený facilitátor jde po energii. Takže my se třeba bavíme o omezení toho a toho a toho, ale facilitátor ví, že ta energie toho, kde to omezujeme, leží někde úplně jinde. Jako příklad můžu zmínit třeba paní, která posledně byla na Energize Your Creations a když začala mluvit o svém životě a o své tvorbě, tak se zdálo, že je naprosto zablokovaná a že se vlastně nic nehýbe a že je všechno složité. Ale vzhledem k tomu, že tu paní už nějakou dobu jsem znala, tak mi bylo jasné, že to, kdo mluví, vůbec není ona, že to vlastně vůbec není její energie. Takže ta facilitace nespočívala v tom změnit cokoliv s její tvorbou, ale vyčistit tu entitu, která byla naprosto brzdou v jejím systému a která vlastně vůbec tvořit nechtěla. A v momentě, kdy jsme pohnuli tady s tím a kdy ta entita odešla, tak ta paní měla úplně jiný prostor, odcházela domů úplně jiné energii. Což je
facilitace na míru, což je facilitace z přítomnosti a facilitace z energie, a což je to, co mě nesmírně baví. A ty skupiny nebývají úplně malé na Energizer Creations a to je úžasné v tom, že velká spousta omezení, které jsme si vytvořili, vlastně o nich vůbec ani nevíme. Tak jako já jsem si myslela, že to, že mě nebaví psaní nebo to, že neumím psát, je samozřejmé, protože umím jiné věci. A v určitý moment to odplavalo, tak jak to odplavalo a já jsem naraz měla lehkost tím psát a dokonce mě to bavilo, dokonce mě napadaly věci a musela jsem si sednout a psát je a zapsat je, protože mi běžely hlavou celé články a celé texty. A vlastně bych se nikde nedohledala té konkrétní facilitace, která to změnila. Prostě se otevřel nový prostor. A tenhle kurz tím, že facilituju spoustu, desítky různých situací, otevře prostor pro ty účastníky vlastně jakoby náhodou. Není to tak, že tam musíte jít a vědět, kde všude se blokujete a vědět, že chcete pracovat konkrétně tady na tom. Co stačí je vědět, že chcete věci mít jinak a jak je chcete mít a spousta těch omezení v podstatě odpadne, protože je vyčistíme, ale nemusíte ani vědět, že to je vaše záležitost pro to, aby se věci pohnuly. Co stačí je mít ochotu věci změnit. A Karolina, vidím, že se ptá, kdy ten kurz dělám. A Míša nad tím už píše, že se na příští neděli moc těším. A to je neděla 15. ledna, kdy dělám Energize Your Creations nejenom v Praze naživo. A v Praze naživo a 15. ledna je možné se připojit i odkudkoliv online. Máme dokonce už účastnici až ze Švýcarska. A ten kurz bude v češtině, tak jak jste ode mě zvyklí. A jak to vlastně probíhá, je, že ty účastníky, kteří jsou online, vidím, jak já na obrazovce, tak vy vidíte na zdi a oni vidí vás, pokud sedíte v Praze, v té místnosti, kde se kurz bude konat, v centru Be Balance. Takže je to vlastně, jako bychom všichni byli v jedné místnosti, protože ti účastníci jsou taky v životní velikosti, tak jak sedí na Zoomu. Vím, že mi po tom kurzu občas někdo napsal, že si připadali, jako by vlastně tam byli s náma, takže i když jste třeba ze Slovenska až z Aše, tak to ničemu nevadí, protože se na ten den můžete připojit a můžete být u toho s námi a můžete vlastně sledovat celou tu facilitaci a být u toho. Každý z těch, kdo přijdou, přijde na slovo. A někdo delší dobu, někdo kratší dobu, ale každý mě zajímá a každého si ráda poslechnu. A samozřejmě, že mě zajímá, co tvoříte a to, kde zakoušíte nelehkost, se může týkat jakékoliv oblasti vašeho života. To může být tvorba vašeho podnikání s excesem, ale na těchto kurzech jsem měla i účastnice, kteří přišli a vůbec neměli ani záměr tvořit access tréninky nebo facilitovat sezení, ale měli pocit, že jejich tvorba života obecně neproudí a začali potom malovat obrazy a vrátili se k tvorbě, kterou znali z mládí, kterou znali z dětství a na kterou úplně zapomněli. Takže to jsou pro mě úžasné zkušenosti tady s tímhle tréninkem. Ahoj Evi, mi o vlku a vlk na Zoomu nebo na Facebook Live. A moc se těším samozřejmě, co jsem vám chtěla ukázat je, že Pavli píše, je to božský kurz, miluju tu tvorbu a Pavli na něm byla loni v září, tuším, jsem dělala v Praze naposledy tenhle kurz a teď je poprvé letos. Většinou ho dělám v Česku tak dvakrát do roka. Není to něco, co bych dělala každý měsíc anebo co dva měsíce, ale loni jsem ho dělala dvakrát, jednou na jaře, jednou na podzim. Teď ho dělám v zimě, tak možná, že někdy z jara se objeví znova. A každopádně je to jednodenní kurz od 10 od rána do pěti večer. A co dostanete? Já jsem dřív k tomu kurzu měla manuál a pak jsem si doma všimla hromad a hromad manuálů, které leží a nikdy se jich nemám čas dotknout. Samozřejmě, že spoustu z těch věcí už mám jako součást systému, ale místo manuálu jsem pro tenhle kurz vyrobila taháky,
A vlastně ze stejných informací, které dřív byly součástí toho manuálu, což mi přišlo v určitý moment, co se tvorby týká, strašně pomalé a nudné. Takže jsem vyrobila tady tyhle taháky. Nevím, jestli tady mám ještě něco vám z toho můžu ukázat. Je jich 25. Tohle je notoricky známá záležitost, takže to vám ukážu na kameru. Takhle vypadají ty kartičky. A třeba tady tahle je o knize nápadu. A co je kniha nápadu? Kniha nápadu je velice praktická záležitost. Doufám, že všichni máte knihu nápadu, a ti, kdo nemáte, tak tohle je váš prostředek zdarma z tréninku Energize Your Creation. Tohle je kniha nápadu. Kniha nápadu je tlustý sešit. Já tady mám moc, ale zase nemám ty ostatní na dosah, ale mám jich tady přes 10 asi. To je kniha, kterou si pořídíte, když děláte Access a píšete si do ní otázky, píšete si do ní nápady, píšete si do ní to, co byste rádi vytvořili. Třeba tady mám něco, co mě napadalo před spoustou let, nebo něco, co jsem si napsala před spoustou let a nevím, jestli jsem to vůbec někdy použila. Tohle jsou nápady na to, jak propagovat sezení anebo tréninky Access Bars. Když někde vidíte něco, co vás zaujme a nechcete to skopírovat, ale je v tom energie, která je expanzivní, je v tom energie, která inspiruje vás, tak si to taky můžete poznačit. Můžete si značit to, co byste rádi vytvořili, můžete si značit věci, ohledně kterých děláte energetické tahy, můžete si psát nápady na tréninky, můžete si značit úplně cokoliv. A co se děje mně, když vlezu pod sprchu, je, že mi přijdou nápady na příspěvky nebo na blogy nebo na kurzy. Když jedu na kole, tak mě napadá spousta věcí. Někdy je praktické si, když jste na kole, tak asi si nevytáhnete blog a nezačnete se zapisovat. Někdy je praktické si věci rychle namluvit třeba do telefonu, protože spousta těch nápadů přijde. A když nevidí, že s nima počítáte, nebo když vidí, že jste na ně zapomněli, že jste nevytvořili tu energetickou vazbu, tak Frank a jdou někam jinam. Jdou někam, kde je někdo, kdo si je zapíše a kdo s nima začne pracovat. Gary Douglas to nazývá tak, že v momentě, kdy si věci napíšeme, tak vytváříme energetickou vazbu, molekulární strukturu, která už začíná ten nápad tvořit. Takže napsat si věci, které vás inspirují nebo která vás napadají, je skvělá věc. Vím, že jsem tady měla, a vidíte tady ještě jedna věc, ještě jedna kartička, kterou vám přečtu z kurzu Energize Your Creation, která se jmenuje Musíš začít, protože to souvisí s tím, o čem se teď bavíme. Když dostaneš skvělý nápad, máš sklon začít s ním pracovat v hlavě a nikdy to nezavedeš do praxe. Proč ne? Už to dokončil v hlavě. Pak někdo jiný vezme ten skvělý nápad, použije ho a vydělá s ním spoustu peněz. A ty si říkáš, sakra, měla jsem ten nápad, proč jsem to neudělala? Musíš začít. Jsi humanoid. Pokud máš skvělý nápad, začni. Když to selže, udělej něco jiného. Všech těch 25 kartiček projdeme na přeskáčku za ten den 100% na kurzu. A nejenom těch 25 kartiček, ale spoustu dalších věcí, protože ten kurz reaguje na cokoliv, s čím přijdete. Je to tvůrčí záležitost a je to věc, která tvorbu nakopává tím směrem, kam byste ji rádi začali posouvat. Je to, tak jak už jsem řekla, ráno od 10 zhruba do 1, do 1:30, podle toho, kdy už budeme mít zavařené hlavy. Potom jdeme společně na oběd. A po té obědové pauze uděláme energetický tah na cokoliv, co vás zajímá, na tu oblast, ve které byste rádi přitáhli něco nového. Někdy to bývá nové bydlení, někdy to bývá nový vztah, někdy to bývají nové projekty, někdy to bývají noví spolupracovníci, to všechno se a spousta dalších věcí se vejdou do energetického tahu. Nové finanční zdroje, nové zdroje financí. Uvidíme, co bude přínosem tentokrát. Každopádně se obrovsky těším.
Nazdílím do téhle skupiny pod tenhle Facebook Live odkaz na ten trénink, abyste o něm našli víc informací, pokud vás to zajímá. Jdu se podívat, jestli je ještě něco v chatu. Jsem nadšená z toho, Eva píše, že to je super trénink. Jsem nadšená z toho, že je vás v neděli tolik, že je vás v neděli tolik online. Pokud je nějaký jakýkoliv dotaz, tak teď je čas mi ho položit. Já se těším na to, kolik odporu odstraníme vlastně už v neděli přesně za týden v BeBalanced a pro ty, kdo budou online, samozřejmě i pro ně. Je to kurz, který si moc užívám a je to kurz, o který je velký zájem nejenom v Česku, ale je o něj velký zájem. Protože spousta z těch, kdo mě znají ze dřív, ví, že jsem dřív, ještě než jsem začala facilitovat v Česku, dělala energetické tahy pro spoustu různých týmů, pro spoustu různých týmů různých organizátorů, protože tady v Holandsku jsem byla ten, kdo byl u rozkvětu Accessu ze startu. A byla jsem ten, o koho se tady přetahovali v rámci nejrůznějších týmů, abych já toho byla součástí. Krok, který jsem udělala potom, bylo, že jsem je tady nechala přetahují mezi sebou a vycestovala jsem do Česka, na Slovensko a teď facilituju okrajově v Holandsku, facilituju v dalších zemích, ve Švýcarsku, v Česku, na Slovensku. Dívám se na to, když mě někdo pozve, jestli je to pro mě light, jestli je to pro mě expanzivní. A protože mám pozvánky z dalších zemí, ale ne vždycky, to je to, co vytváří maximum, takže nemusím se roztrhat, protože vnímám i to, kterým směrem mi vesmír přispívá a v kterým směrem mi vesmír otevírá cestu a kterým směrem jde ten proud a kterým směrem to jsou možnosti a kterým směrem to jsou příležitosti. A to je něco, na co se budeme dívat na Energizer Creations, protože příležitost je něco, co vypadá jako úžasná možnost, to je jako všechno, co jste si řekli, ale zastaví váš proud a hodí vás do soudu o vás. Možnost je něco, co otevře spoustu dalších možností, ale to je něco na neděli. A v neděli za týden se podíváme i na úplně nový pojem v rámci Accessu. Někdo se mě ptal, jestli nebudu mít webinář o terraformování. Což je terraformování byl pojem, který Gary a Dane zmínili na vysílání 30. prosince, měli webinář k novému roku a mluvili tam o terraformování, což znamená, a to už jsem sdílela do nejrůznějších skupin, do této tuším ne, znamená změnit fyzické a nebo možná i energetické charakteristiky někoho nebo něčeho. To znamená, že pokud jsme schopni terraformovat, tak se naše realita bude měnit před našima očima a ostatní jedinci kolem nás budou ochotní a schopni nám přispívat a i svět kolem nás bude vypadat stále více tak, jak bychom rádi, aby vypadal, a ne tak, jak nechceme, aby vypadal. Tenhle kurz určitě nebudu mít na Slovensku, ptá se někdo, protože ten kurz je zároveň naživo, zároveň online, takže není důvod, abych s ním cestovala z jednoho města do druhého. Já bych ho mohla udělat z Holandska online všude, ale já mám ráda i těla v místnosti. Takže ho dělám v kombinaci vlastně na Slovensku. To probíhávalo tak, párkrát jsem měla ten kurz, takže se na Slovensku sešla celá skupina a připojili se coby skupina. A teď to budeme dělat, aniž bych zařizovala organizátory na Slovensku. Takže ti, kdo se přihlásili ze Slovenska, budou u toho na Zoomu s námi. A Lenka píše, velmi inspirativní, je tolik možností tvorby. A tvorba pro mě osobně, možná ještě poslední věc, kterou řeknu, a tvorba pro mě osobně se otevřela až s Accessem. Já jsem si připadala naprosto neschopná předtím, než jsem objevila Access. A až s Accessem mi došlo, že jsem vlastně jenom potřebovala najít možnost, jak předávat to, co dokážu, aniž by v tom byly
soudy a pevné úhly pohledu. Že dokud vlastně všechny ty modality, se kterými jsem do té doby přišla do styku, ukazovaly, takhle to je správně, takhle to je špatně, tohle musíš dělat, tohle nesmíš dělat. A toho já jsem nikdy nebyla schopná, nikdy jsem si nechtěla stoupnout před skupinu a předávat pevné úhly pohledu. A s Access Consciousness jsem získala takovou lehkost s tím inspirovat a motivovat a být tím, kdo je vepředu. Že to já samozřejmě moc ráda předávám. Ještě tady vidím poslední poznámku. Mám spoustu nápadů a spoustu různých odvětví. Vím, že jsou oddělené, ale zároveň souvisí. Mám počkat s tím, až to docvakne. Jak bych to řešila? Já bych to řešila kurzem Energizer Creation. To je úžasná otázka právě na ten kurz, ne až tak úplně na Facebook Live. Protože už se řítím do závěru, už mluvím přes půl hodiny. Já vlastně kloubím obrovskou spoustu různých odvětví, vědomí entit, vědomí psychologie, vědomí těl, píšu, spolupracuji s obrovskou spoustou těch, kdo tvoří v nejrůznějších odvětvích. Takže Accessem můžeme skloubit cokoliv, ale nejenom skloubit, můžeme to dělat takovým způsobem, že jedna z těch věcí přispívá té druhé, pokud nemáme pevné úhly pohledu na to, že to nejde. Protože v téhle realitě vypadá, že mezi některými věcmi stojí zdi, které jsou vysoké a nedá se přes ně ani přelézt, ani přeskočit. Ale z vědomí je z jedné záležitosti ke druhé a vždycky jenom jeden, dva kroky. Takže stoprocentně jsou mezi těmi nejrůznějšími věcmi energetické vazby. A všechno, co nám brání v tom, je objevy, jsou zase jenom naše pevné úhly pohledu. A vidím, že se nám roztrhnul pytel s dlouhými reakcemi. Poslední dva dny vás radosti poslouchám. V noci se mi zdají velmi zajímavé sny s aha momenty. Často z nich vyslovuji čistící prohlášení s neskutečnou lehkostí, až jsem sama ze sebe překvapená. Tak to je úžasné. A taky se moc těším na pátek na kurz na viděno a musím říct, že za poslední týden se mi zdalo pár taky úplně úžasných snů. Možná byla taková energie. Je pravda, že jsem měla i puštěné čistící smyčky některé noci a zdály se mi krásné sny. Jsem dokonce o tom mluvila tady doma, ale to je na jiný Facebook Live, jinak bych tady tohle natáhla na strašně dlouho. Možná, že se k tomu někdy vrátím, protože jsem i zvažovala o tom udělat Facebook Live, ale potom vyhrál tady tenhle a těch témat je taková spousta, o kterých bych mohla mluvit. Takže nasdílím pod tímto příspěvkem odkaz na Energize Your Creation. Ještě zmíním jednu věc. Na Barsový trénink jsou poslední místečka a Barsový kurz já dělám v Česku taky jednou, maximálně dvakrát do roka. Takže pokud byste někdo stáli o to udělat si u mě svůj první trénink nebo svůj druhý nebo třetí trénink, proč říkám druhý nebo třetí, ti, kdo chtějí ty kurzy sami facilitovat, ti, kdo chtějí sami trénovat ostatní v tom dělat bars, tak potřebují mít ty tréninky tři se třemi různými facilitátory. Takže pokud někdo z vás čekal na svůj druhý nebo na třetí u mě, tak teďka je ten čas, protože zase bars je něco, co já v Česku nefacilituju. A co měsíc, anebo co 2, 3 měsíce, protože tam spousta ostatních úžasných bars facilitátorů a facilitátorek se spoustou z nich spolupracuju. A pokud někdo chcete svůj bars kurz u někoho, kdo má 11 let zkušeností, tak ten je v sobotu. V sobotu bars a v neděli Energize Your Creations. Obojí v B-Balance, kde je parkování zdarma, což v Praze není tak snadné najít. B-Balance ta možnost je. Těším se moc. Bars není možné dělat online, jenom zmíním, protože se na to neustále ptáte. Na bars je nutno dorazit, ale bars dělám i v Česku, i na Slovensku. Na Slovensku 22. února, ale přijedou Slováci i na ten bars. Pár účastníků ze Slovenska mám i na ten bars a nakonec i na Energize Your Creations. Mám i na ten pražský, který bude už teďka v lednu, v januári. Moc se těším, doufám, že se těšíte tak jako já.
a jak se to ještě zlepší. To všechno můžeme rozjet. Kolik odporu můžete nechat v Praze 15. ledna navždycky za sebou a jaká bude vaše rychlost a jaká bude rychlost vaše tvorby a vašeho proudu po tomhle společném dnu. A nádherný den, díky za to, že jste byli u toho a že vás bylo tolik, moc si toho vážím, jsem za to vděčná. Krásnou neděli, pa, pa.